Zdravím vás u dalšího videa ze hry Genshi, já jsem Pecan Rocker. Tentokrát jsme se posunuli už dál. Přesunul jsem se do lokace, kde bych chtěl začít stavět. Možná na začátek videa dám, jak se bojuje. A tady vzadu vidím guildu. Jak se bojuje, když tak mám na mysli tohle sto. Tady farmáři na mě útočili, takže jsem se docela nahrabal. U těch obchodníků, jak jsem byl ještě, tak jsem tam dokoupil nějaký věci, abych měl do počtu. A začnu i se stavbou. Zkusím vyslat foto sem k obchodníkům. Když tady dám prospecting, tak je vidět, že železo tady je, kámen tady je, úrodná půda je, voda až tak není a měď je tady vzadu. Tady vzadu někde. Tady je železo. Tady a měď by měla být o kousek dál. Tady. Takže začneme se stavbou. Místo stavitel zrka začne. Mining. Tady jsou vidět ty procenta. Tady by měla být stovka, také posunu kousek. Jsou zmrzačený po boji s těma farmářema. Nějakých 6 lidí. A najednou, kde se vzali, tu se vzali. Prostě otrokáři přiběhli, počeřili a pryč. Vzor. Psísko. Obchodní karavana. By se nám mohlo hodit do začátku. Ty vole. Teď mu dejte, pořádně. Lidi jsou dost zranění. Tak. Ne, ne. To řešíme takhle. Tak. Všichni zdravte. Foto. Tady. Kecej s nima. Můžete vyléčit? Jo. Ukaž, co máš na prodej. Knížky. Elektrické komponenty. Nic moc, ale si vemu stack těch knížek. Se vždycky hoděj. Jinak jsme na území farmářů a čím víc se na tady budu zdržovat, tím víc na mě budou chodit. Takže mining, stone. Tady někde to železo. Tady je stavka. Tak. Tady je procesor, v kterém se zpracovává ten shooter. Ten postavím někde. Hned u toho. Tady a ještě postavím šek, který se nechce načíst. Halo.
Jo, už. Tady je vchod. Bude to první budova, kde se budou moct mý dělníci schovávat. Tam někde sem. Možná vejš. Když sem, páč jednou bych chtěl tady udělat takhle hradby. Postavit velké město. Ne, nic mi něco dalo. Tvrdit. Dveřka se tam dopajdá. Vem toho, ne zrka, ne Miu. Vem toho. Myslím, že se blíž. Sichr je sichr. Tak pane Zerka, co budete stavět první? Barák. Tam běž dát stavební materiál. No, běž. Přímo letí. Mě u ty hodej sem. Jo, vlastně takhle. Na to je potřeba železo. Což jsem mohl ukázat. Building. Tady je vidět vždycky materiál, co to stojí. Building. Soul mine. Building materiál 3. Tu se existující budou, jak bude dlouho předělávat, potom počet lidí, co na to může dělat, typ, co to produkuje, efektivnost. A tady je to obdobný. A u pole by mělo být. Ne, okay, to není. Krát je tady produkce, čím je rozdílná. Tady ubyde. U budovy můžete nastavovat upgradey. Otevírání dveří, zavírání dveří. Zamykání. Ajíčka to neumějí odemykat. Je jediná výhoda. Miu, ty máš nějaký stavění. Inženýrství, ne. Ani ty. První barák máme hotový. Ještě sem hoď materiál. Kecáš, tak. Tady je taky. Tech small. Budu se vám vždycky takhle scrollnou. Takže výzkumnou budku si dám sem. Je dobrý šetřit hodně místem. Tak. Je dobře znát u toho zerky, že má vysoký skill. Postavit. Prostě OK, tak si to postavte sami, no. Ložo. Ložo. Ale ten se probral. Který je takový simulant. Trošku mu pomůžem šitím, prostě zrychlení
zvedání. Sprint kit. Tak, Gouste. Ty sem naházej ty knížky. Tak. Kdo má ty spacáky? Spike. Že postavíme postele nějaký. Poštář je tady. Jeden, druhý, třetí, mohl zatím stačit. No, jak si netka si lehnou, doktor. Tady zrychluje to léčení. A ještě když jsou lidi unavený, tak jim taky zvyšuje, tak já udělám ještě další postele. Dělám všechny. Zarko, ještě tohleto. Tak, postav. Ty postav tohle. Se jdi léčit. Já má zraněný nohy. Si taky lehni. Máme jeden. Tak vypadá ten střední materiál. Tady vidět kondice, jak to staví. Tak jo, zerko, pojď dovnitř. Select, jo. Rozeberem. Zerko, ty si jdi taky lehnout. Budete hlídat. Mě to jeho postel nezbyla. Si ukážem ty výzkumy, když snad je klid. Uložíme. Jinak... Jo, tady se dá přejmenovávat, jestli to bude public, baterky, jestli máme nabitý, energii a výzkum, jaký máme. Si uděláme tady. Takže si uděláme skladiště itemů. To je zadarmo. Obchod taky zadarmo. Nebo ne? Za knížku. Ten generátor je dobrý do začátku. To iron plate. Building materiál taky budu potřebovat. Trénovací figurínu. Malý domy. Tak level 2, tak.
To je bavlník. Sedi. Taky. Chleba, na to jsem ti o to obilí. To je zadarmo. Základní zbraně. Pokročilý zbraně nebo brnění. Se máš toho víc než dost. Ještě okoupnu lidi. Science. 18. No, teďka to bude jenom očekání. Tech. Tady máme skladování věcí, obchod veřejný, generátor větrný, železný pláty, že budeme moc vyrábět, dodatečný tam skladiště, trénovací figurína, domy, pokročilejší výzkum, zdi, pečení, farma obilná, tvorba zbraní, zpracovávání látky. A potom pokročilý šití z látky. Každýho... Ne, to nechci. Je napsaný čas, 2 hodiny. Takže to přeskočíme o 2 hoďky. Jak se nám to tady ukázal. Garu. Nějaká rodinka s mládětem. Teďka jsou zatím nad mý síl, ale až tady budu mít hradby, tak si je ochočím. Nevím, jak se to zatím dělá, ale jednou na to přijdu a ochočím se. Oni můžou níst baťušky, jako to mají karavany. Si zatím využiju čas. A my už je zdravá. Jsem nečekal, že se bude moc zatěžit takhle z baráku. Že budu mít lidi skovaný. Máš někdo těžení? Kromě... Zerka. Ten mám plavou nožičku. Doktore, jak mu ji fixni? Stavej. Fixni mu haxnu. Říkám nohu, že mu... Tak ne no. Sama postava uzná, že je zraněná. Využijem chyby hry. Ta z toho má brutální facepalm. Že pokud těžej, tak tady dojde ten progres nakonec, získám z toho kámen.
potřebuju dva kameny nebo tři na jeden building materiál, myslím. Tady bude nový výzkum za chvilku. Méně než jedna hodina. Tak, skladiště máme hotový. Ještě se podívám, storage. Tak mi tady přibyly nové věci. Nevím, jestli je ještě zatím rozdíl mezi tímhle velkým skladištěm a tímhle malým, ale udělám si spíš to malý. Pač obě dvě to jsou skladiště. To stojí jeden materiál, je to velký jak něco, a tohle stojí dva, je to menší. Takže uděláme menší. Tak. Tvrdit. Ty máš u sebe, máš? Bylo ti tam hoď tak jeden. Kdyby jsem sem mohl dát skladiště na jídlo. Děláme to skladiště. Ty na to jídlo. Ty je zatím maka jak 106. Došáhneš takové. Ten procesor, ne. Tady vlastně bude vidět to zpracování. Tady to neubývá z toho prvního, když ho odeberu, furt to jede. Je to vlastně ten předchozí kámen, dojede nějak do půlky. Ono to je nějak 75% z dvou šutrů, nebo blbnu. 115 spíš, že tam vždycky zběre kousíček z toho předchozího. Tady někdo jde. Manhunters snad mě nepůjdou, ale radši se schovám. Dáme si sem blueprinty. Všechno to jsou dvojkový. Kam zmizeli? Pozděl co od nich. Tady nějaký kryplík jde. Taky si můžu potom pořídit Bounduga jako hlídače.
Dostaneme se. Kuj to, jo jo, dobrý, je sama. A už chloupky vleze, hoždu několik. Tak. Doktore, vylečí. Jo, prohlídni, tak. To je pěkný holutu. Takže jako první se naházíme bordel, tak. Sem dáme maso, uděláme si ohniště. Haló, říkám ohniště. Tak, už to osmahnout. Tam taky hoď bordel. To by bylo. Ty seš v pořádku. Těžit. Ty vaříš to jídlo. Když si odpočnout, tak jsi na tom odpočnout. Jsi na to dobře. Tam můžeš hodit čutry. Tak, ty ho obereš o věci. Pokud se stane nějaký pruser a unesou mi jednoho člena, si nechám to na řadí, aby jsem s ním mohl potom pláchnout. Tak, ty budeš těžit, až to zvyšuje sílu. Tam hodíš takhle, takhle, takhle. To se vám to pomocí shiftu celý stack. Co dobrý masky. Je, ono to je po pěti. Tak. Tam dělal nějaký breakdance. Si potom srovnám. Že mám málo místa. Armor storage tady. Když jsem hrál poprvé, tak jsem začínal se třema lidma. Začínal jsem stejně. Všechno jsem měl skladovaný v malé budově. Dva building materiály to stojí. Tyhle doktore už... Lehni Aleš. To je někdo zraněný nebo... Tak běž makat, vole.
Zrko, ty pereš. Tady dva stavební materiály. Je to větší, nebo se mi to jenom zdá? Je. Představuji ještě jeden. Bych ho postavil takhle. Nečím a pomoct mu. Go se léčí, doktor. Sem. Tak. Si lehnout. Ruko, ty máš nějaký věci navíc? Ne, ne. Jo. Makat. Nic. Tam naházej shit. Tam naházej shit. To je dobrý. Palíte makat. Taky. Sem. Ne, budeš makat, hajzle. My bychom ještě stihli teorii větrných mlýnů. Bych ukázal. Elektrika, to je malej. Třebu 8 plátů a 5 mědi, což pro mě není problém. Já jsem na takový dobrý pozici. Tady vidíte výstup 50, efektivnost 100%, stavil 2 minuty. A tady je podmínka, oni to tady nepíšou, vítr o rychlosti 45 uzlů nebo metrů za sekundu. Ale je mi to podplatný, protože nemám baterky. Už jsme docela dost lidí objevili, frakcí. Elektrika. No, tak asi to bude pro dnešek všechno. Které vy... Uvažte to maso. Všichni dělají, co mají. V příštím videu dělám ty výzkumy. Krátce to vyzkoumá. A natěžím mi nějaký suroviny. Asi udělám i skladiště na... A ten stavební materiál. Který asi zrovna zkoumu.
Jo, tak bude příště, tady někde udělám krabici, kde se to bude skladovat. A to taky zkusím natěžit co nejvíc během toho výzkumu. Takže já vám děkuju, že jste to video slídli. Já jsem Pecan Rocker, tohle byla hra Kenchi a budu rád za nějaký komentář nebo like. A zatím ahoj.